Mám pocit, že, že mi vadí vlastně pícha intelektu nejvíc. Pícha intelektu v tom smyslu, že, že vlastně pár lidí si myslí, že je chytrých a, a že dokáže ostatní přečurat. A to je velmi, velmi krátkozraké. A pak, pak se hodně ty, když já jsem, tu jsem měl tramvajko, na no, jsem viděl takový velký svaly před a najednou jsem si jako uvědomil, že když, když jsem ten intelekt, tak nastoupí svaly, že jo, ty dohání tu chyby toho intelektu. Ty svaly můžou být hnědý, můžou být jakýkoliv, můžou být namalovaný různě, můžou být rudý, že jo, známe různý druhy svalů které to jako by zmlátili potom tu Evropu potažmo svět, černý svaly. A protože, ale proč? Protože se selhal intelekt, selhal prostě rozum, protože začal být vyčuraný a začal si vlastně hrabat pod sebe a začal vlastně, začal využívat jakoby své schopnosti a zneužívat vlastně normálních lidí, tedy těch svalů. A ten intelekt selhal proto, že vlastně, že vlastně jakoby jako nemá, nemá vlastně co je nad tím, tak jsem jel v té tramvaji a tak, tak jsem si uvažoval, co tak je nad tím, ale vlastně to je to srdce, že jo. To je to srdce, které vlastně dává mantinely tomu intelektu, které řekne, to vám řekne morálka. Tohle už je cufil, ne? Tohle, tohle, už není úplně košer. A pokud vlastně my nemáme v cajku to srdce, tak vlastně ten intelekt si dělá, co chce a dopadne to špatně. A srdce není, a, to, a srdce není, a už jsme zpátky u toho Havla, a srdce není značka, že jo. To vlastně najednou se ze srdce udělala značka. Vy jste Havlisti nebo vy jste, já nevím kdo, vy máte to srdce a takové věci. Ale srdce má každý z nás přece. Je to tak, že Kdo srdce má, srdce musí mít i pan Pilný, když říká, že v 65 si mají lidi sednout na trakturek a stříhat, stříhat nějaký, nějaký travnatý ploch. Ať tam posadí teda svoji, svoji babičku, nebo svoji maminku. Že? A tam posadí jako své děti, až jim bude 65. Jako to mi přijde, že, ta, že, ten intelekt je velmi pišný a nedává si jako na sebe pozor. A to, to přece není dobře. Vy jste, mě zaujalo to slovo mantinel, protože hmm. vy jste, já jsem si vypsala... Co, já, to... já jsem, promiňte, řekl pana Pilného, ale těch, těch výroků je mraky, že? a to to odpuste pane Pilný, opravdu... těch No, promiňte, bylo hmm. to to poslední, co mě naštvalo, ale předtím to, to, toho je opravdu hodně. Chybějící mantinely ve společnosti, a to bylo, prosím, před šesti lety, kdy jste to řekl, Chybějící mantinely ve společnosti e, je to, co mi vadí. Jste řekl, no, tak víte, mi to vadí šesti po šesti letech. letech no. Tak, ale e, máte pocit, že těch mantinelů chybějících v té společnosti je čím dál víc? Ne, ona se akorát ukazuje to, že. E, ne, oni, ono to vlastně jakoby. Ony ty mantinely chybí a tak, tak vlastně čím dál víc akorát jako pře, přebejvají, pře, přelízaj, čím dál víc se, jako věcí dere těch mantinelů, že? Jo? čím dál víc jich překvipují. Ale těch, těch ty mantinelů, hmm my těch mantinelů nepotřebujeme mnoho. My akorát potřebujeme mít sebe sama na dozor, ne? Mít, věnovat čím dál, víc, jako, čím dál víc peněz na ozbrojené složky, na, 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 na všechny bratry, co nás tady sledujou. To nejsou no, dobře, to jsou jiní bratři. To jsou sestry. Ale my potřebujeme mít toho bratra v sobě. No, to jsou takový... Jo. Šířitele, no, to už jsme potom u toho starého, bezpochyby hodně pravdivého řečení, že v okamžiku, kdy bychom všichni dodržovali desatero, tak vlastně nepotřebujeme armádu, nepotřebujeme policii. Že? Ale to je nový svět, který neexistuje. On nebude existovat, dokud prostě to tak, jako tak neustolíme, nebo ne, nenestolíme. Ne, nezlobte se, to není v tom, že by to nemohlo existovat, no. tak, nebo já vím, a no, tak můžeme tam aspoň svěřovat někteří, no, tak aby to nebylo tak jako nudné na tom světě. Aby měli pořád no. koho šulit.